Takže teď nechám. Ještě mikrofon. Můžu poprosit? Na začátku našich technických školek jsme se byli podívat v muzeu zemědělských strojů v Boskovicích. Viděli jsme tam staré traktory, hasicí auta a motory. Moc se nám tam líbila obří lokomobila. Prohlédli jsme si nářadí, které jsme dostali. Paní učitelka nám řekla, jak se nářadí jmenuje a k čemu se používá. A tak víme, co se dělá s pilkou, kladivem, šroubovákem a třeba se svěrákem. Naučili jsme se rýsovat a zmontovat a rozmontovat odrážidlo. Přišel za námi můj tatínek a ukázal nám motor motocyklu Java. Vyráběli jsme šablony na nákladní auto a trolejbus. Šablony jsme překreslili na balzovém prkénku a dopravní prostředky jsme vyřezali. Také jsme vyrobili 8 nákladních aut s kolečkami. Vyřezali jsme obří pucle a kočku na výstavu koček v Boskovicích. Jeli jsme na výlet do Technického muzea v Brně. Tam jsme viděli spoustu starých aut. Připomněli jsme si, že první auto v České republice bylo vyrobeno v Kopřivnici a jmenovalo se Prezident. Zkoušeli jsme různé pokusy. Naší práci technický školka šel nafilmovat pán kamarád.